Že zítra nebo až sobotu. Já mám jít radši běhat, tak si běž vyhonit koko. Jo, spápej třeba. Ahoj. Čau, holky, čau. To zase tam to bičo, a jenom je zde chybám z ní. Ticho, buď. No šil, zde. A filtr po piči. Rok 19. Já mám úplně, ale to úplně šil, ty. Já mám úplně debilní, ty. No, Kristiane, ty běž třeba běhat. Máš dneska mezeru mezi zuby, díky. To bylo na mě. Na mě to nebylo. No tak. Na mě ta mezera třeba už vůbec nebyla, jo? Nebo já mezeru nemám, ale tak já si ti za to nesměl, chápeš? Nebo to já nemůžu. Prostě každý je nějaký, nebo já nevím. Co kde si tady mám? Víš co, Davide, v piči, chápeš? David je tady, se čumí na stream, ale nic nepíše. Jo, on tady na streamu, tak ale prostě nepíše. Kdy jsi naposledy uměla hlavu fuj, mi až do obličeje masnota. Já jsem se koupala, debila. Já jsem se koupala. Já mám ten filtr, tak to vypadá, jak kdyby měla masnou hlavu. A já jsem se koupala, tak já nevím, co mluvíš. A dneska jdu znova do sprchy, Moráky, jdu se každý den. Ty sleduješ mýho bráchu, nesleduj ho, babičku. Kdo? Marian sleduje toho bráchu teď. Hunka vás začal sledovat a začal sledovat mýho bráchu. Super. Nech je bejt. Hej, aspoň tady máme lidi, kteří se nás zastanou, more. Vážme si to. No, nevíš co, ještě jaký slovo řekneš, v momentě tě bloknu a jdeš do prdele. Ty ho nemůžeš bloknout, že to můžu bloknout jenom já. Zablokni. Ne, až něco napíše, a když svítí, napíše s tvrdým i. Povl. A kde máš dramatiku? Dramatika se ztratila, nebo co? Dramatika se ztratila, nebo co? Je s někým i jo, povl. Kde zajdeme ven? Můžeme zajít zítra, možná v sobotu nebo v pátek. Já už musím na ty nechty, ale já v sobotu jedu s rodičama pryč zase, jo? Třeba do 3 do 4 rána, takže... Tak pojď pátek. Bych v sobotu, nebo bych v sobotu přijela tajně. No jenom, že to je po piči, že? Nebo oni jedou v 8, pičo, z Brna. Vyčiš si zuby radši, more, vyčištění zuby, co chce. Já nebo... Kdo? Jestli já, tak já mám mega svek zuby. Nemůžu tady v pondělí. Včera v pondělí nemůžu, já jdu z Baškovi. V pondělí, který středa nemůžu. Proč? Proč asi? Proč? Če mám zkoušky, dylní. A jo, vlastně mě šlap trefil. Ale jenom jako, že úterý, středa, jo, ale pondělí jdu stejně do školy. Tak musíme nějak v pondělí a v neděli, znači, no, já jsem týča, v sobotu a v neděli musím jít ven. Nejdu do školy, dělám si práci.